Zdravíme vás z Královéhradecké galerie Václava Havla. Je tady další vydání streamu Andre, který pro vás připravuje Volné sdružení východočeských divadelníků. Dnešním hostem je Jaroslav Souček, který je z Police nad Metují, z tamnějšího souboru DS Kolár. A zároveň je to také člověk, který tady v Hradci Králové, na impulzu Hradec Králové, Centrum podpory uměleckých aktivit, se stará o vzdělávání, nejen o to divadelní. O tom všem dnes budeme mluvit. Ahoj. Ahoj, Kateřino. Tak my jsme se na ten dnešní stream připravili opravdu řádně a začali jsme tím, že jsme si udělali antigenní testy. Ano, přesně tak. A jsme negativní. My jsme negativní a zbytek vysílání můžeme být pozitivní. Ano. Tak když se vám bude náš stream líbit, tak nezapomeňte si dát odběr, aby vám nic neuniklo. Když nás lajknete a ještě dáte zvoneček, tak to bude vůbec skvělé. A už jsme teď právě v Police nad Metují, kde je krásné divadlo, které je malou kopií Rožkotova divadla v Ústí nad Orlicí. Ano, to je? Ano, je to tak. Je to od architekta Mužíka a vlastně bylo zprovozněno v roce 1940. To byla první slavnostní premiéra v roce 1940, což teda už bylo za okupace, a dávala se Lucerna, Jiráskova Lucerna. A na to divadlo vlastně vybrali ochotníci. Už tenkrát existoval divadelní spolek Kolár, Police nad Metují, a ty skutečně se složili a to divadlo vybudovali. K tomu divadlu jako takovému se dostaneme, ale já bych ráda začala u tebe. Jak ty jsi se odstnul ve víru ochotnického amatérského divadla? Bylo ti to určeno už tím, že se vlastně tvoje rodina tam objevila? No určitě, já jsem se v podstatě jako narodil do divadla, protože moje babička byla správcová divadla a vlastně děda s babičkou měli správcovský byt přímo v divadle. No a já jsem tam jako s mamkou s nima v podstatě žil jednu dobu, takže já jsem opravdu můžu říct, že jsem se narodil v divadle a jako děcko jsem vlastně prošmejdil celý divadlo, hráli jsme si tam v šatnách a v kostýmech a běhali jsme po jevišti a tak dále. A jinak naše rodina je skutečně, to jsou velký ochotníci, protože vlastně už děda s babičkou hráli, zpívali, děda režíroval, později líčil, babička později napovídala. Moje mamka hrála, zpívala, oba dva strejdové hráli, zpívali, strejda Tomáš i režíroval. Moje sestřenice hraje a zpívá, takže my jsme skutečně Součkovi, to je známý polický ochotnický rod, takže mi asi nic jiného nezbývalo, než se věnovat tomu amatérskému divadlu. Dětské vzpomínky jsou určitě zajímavé, takže když jsi běhal po tom divadle, co tě jako dítě fascinovalo? Já jsem chodil třeba už jako malý kluk se dívat na ty zkoušky, když tam ty režiséři řvali na ty herečky a herci, a tak mě to už tenkrát jako fascinovalo. No bavilo mě to všechno, jak se říká, kdo jednou přičichne jako k těm šmínkám divadelním, tak už se to nezbaví. No to zní teda hrozně jako jak z dob národní obrození, ale u mě to teda funguje, no. To znamená, ale kdy ses vlastně dostal do toho souboru, protože nejdřív si tam teda byl součástí ano, toho domu. Ano, ano. No, já jsem vlastně poprvé hrál, a to bylo v roce 1981, to jsem chodil do druháku na Gimplu a hrál jsem v pohádce o Ševci Ondrovi a Komtesce Julince, režírovala to Ivanka Richterová, což je taková moje druhá divadelní máma. A já jsem tam hrál tu hlavní roli a byl jsem teda jako nemožný, musím říct, byl jsem strašně prkenej. A hrál jsem tam dokonce se svojí matkou, která tam hrála moji matku. A dodnes si pamatuju na tu úvodní scénu, ona jako ležela v posteli nemocná, já jsem tam někde na tom verpánku a teď jsme měli jako první dialog a ona jako stará zkušená herečka zapomněla text a teď jenom na mě takhle koulila oči. A já poprvé na jevišti, tak to bylo bezvadný, no, musím říct. Ale jako odehrál jsem to, ale byl jsem jako nemožný. Opravdu. A na to jsi přišel jak, že jsi byl nemožný? No tak mám ten pocit. No tak ne, tak jaká byla zpětná vazba? Ale jo, asi se to, v té policii se to asi líbilo. Já vím, že jsme to pak hráli někde v Náchodě, v Beránku a tam byli spolužáci z Gimplu, no tak nějak prostě. To... A to byla jediná role? To byla moje jediná role, já už jsem pak nehrál, akorát jsem pak zaskakoval, když už jsem režíroval, tak jeden můj herec jako onemocněl a když jsme hráli v Suchodole, tak jsem vlastně hrál za něj, no to bylo snad podruhý a jinak ne. A u té první role, kolik ti bylo let?
No asi 16. Takže sám si to vyhodnotil, byl jsem nemožný, už to nechci dělat, už mě tady víckrát neuvidíte. No, mě táhla ta režie, já jsem chtěl režírovat. No. Už v 16? Jo, určitě. Určitě jo. Ale to jsi ještě neřekl. No, jako už jsem měl takové ambice a pak vlastně taková první režie byla v roce 89, to jsem s Ivankou Richterovou právě spolu režíroval pohádku Hloupý Honza. Tak to byla taková moje režijní premiéra, ale ještě to byla jako spolurežie, ještě to nebyla jako samostatná režie. Jakou ty máš vlastně vystudovanou střední školu? Mám GIMPL. A tam se ochotničilo, nebo byly tam nějaké ambice? Ne, já mám GIMPL v Náchodě a tam tenkrát o rok veš chodila Jarka Holasová, ale vím, že jsme tam neměli žádný jako soubor nebo tak. Takže chvíli si to jako pozoroval zpovzdálí. Ano, ano. A potom už si řekl, ano. Nastal čas. Chci režírovat. Chci režírovat. Tak já mám trošičku vždycky problém s těmi technickými věcmi, jasně. Ale pokusím se pustit teď video. A co jsem ho udělal? Odmítnu? Dostane se to k panovníkovi? A nebo to se mnou půjde? Máte stále. Kouk se na tebe jednou, nech si kouknu se taky na ní, aby se neřekla. Co je? Tak jako s myší šedin je lidský život utkán. Ježíši Kriste, vidíš ho dát za nás? Ten plešatej vzadu má takový strandovní jméno. Salvátor Dalí! Sedni si. Já sedím. Ty sedíš. My také sedíme. Chci, aby v oddělení ochutnavačů byly 4 ochutnavači. A ty chceš být tím čtvrtým? A ne třeba šéfli, který teďka první v pořadí? V jakém pořadí? No v pořadí těch, kteří čekají na místo ochutnavače. Chceš snad přeběhnout šéfliho? Zabeďte se na toho obrovského černého kocoura, jelikož se domníval, že je to Tracy O'Tigre! Anglický gentleman zahlédl Tracy O'Tigre v londýnském soho! Teď jsme viděli takový úsek těch věcí, které se dělá v poslední době, ale pojďme k tvé první režii. Jak tohle nastalo? Tak moje první samostatná režie byla v roce 1994, kdy jsme vlastně, dá se říct, znovu obnovili ten divadelní spolek Kolár, protože ten v té době opravdu nefungoval už několik let, nic se nedělalo. Takže já ještě spolu s mými kamarády jsme vlastně vytvořili takový zdravý jádro, který vlastně funguje dodnes. A to první divadlo, co jsme udělali, tak byl Revizor od Gogola. To bylo v roce 1994. Ta ukázka, to video, tak to je z roku 95 z Národní přehlídky v Třebíči, kam jsme byli vybraní. A dokonce jsme si tam odtamtud i odvezli cenu. Myslím, že právě Ivanka Richterová za herecký výkon ta hrála hejtmanku. Jaké to bylo předstoupit vlastně poprvé před ten soubor a něco režírovat? Protože já si pamatuju, když já jsem poprvé režírovala, tak jsem předstírala, že trochu něco o tom vím a tenkrát jsem o tom nevěděla nic, ale snažila jsem se působit sebevědomě, aby se ten soubor nebál. Takže jak jsi to měl ty? No, asi obdobně, no. Já teda hodně dělám čtené zkoušky, takže u těch čtených zkoušek to je jako docela v pohodě, ale pak samozřejmě nastane taková ta první aranžovačka, tam už teda všechno vytane na povrch. No jasně, tak byl jsem jako nervózní, ale zas na druhou stranu to byly všechno mý jako vrstevníci a hlavně lidi, který já jsem do toho ukecal víceméně, no, tak si myslím, že až tak jako hroznou trému jsem neměl nějak z toho prvního zkoušení. Už jsem jako hodně, jak jsem říkal, hodně jsem pozoroval ty zkoušky těch jiných režisérů a už jsem měl za sebou tu spolurežii, takže úplně tak jako skok do vody to nebyl. No. V té době jsi tedy režíroval ty a Ivana Richterová? Ano. Takže jste se nějakým způsobem střídali? No pak už ne, pak už jsem vlastně režíroval jenom já od 93. A ještě musím zmínit Petr Scholz. Ten vlastně režíroval mistra Petra Pletichu.
a dělal i s dětma, se svojí manželkou tehdejší, dělal i s dětskama, Korá Pracek, takže ještě ten ještě režíroval kromě mě v těch 90. letech. No. Když si přečteme, co všechno si režíroval, tak ty tíhneš k té klasické ruské škole. Aha, no asi ne, jako, ale Gogola mám teda hrozně rád, protože si myslím, že jako fakt funguje i po těch jako spousty letech, je pořád strašně aktuální, takže ten skutečně si myslím, že to dobře odhalil ty lidský slabůstky, ale nemyslím si, že bych byl nějak zatížený na ruskou klasiku. Ale Gogola mám rád. No, to no tak počkej, tak co tam z té ruské tvorby všechno bylo? No ještě ano, ještě jsem dělal Čechova, dělal jsem Námluvy. Dělal jsem Námluvy, jednu aktovku, ta byla docela úspěšná, s tou jsme se dostali až jako na národní přehlídku v Holicích a dokonce jsem tam dostal cenu za režii a Jirka Trnovský dostal cenu za hlavní herecký výkon, tak to bylo takový. Ty tam máš úžasnou partu, no. A máš tam skvělé hráče, co se týká toho mužského ansáblu, mm-hmm. Oni hrozně dobře na sebe slyší. No jasně, no určitě, no tak už jsou vyhraný za ty roky, oni fakt fungují od toho roku 93 a opravdu, protože jsme nejen parta na jevišti, ale i dá se říct i mimo to jeviště, tak se opravdu známe jako plně dopodrobná. Jo, funguje opravdu. Jak je ten politický soubor vlastně velký teď v téhle chvíli? No, teď jsme zaregistrovaní jako spolek poslední dva roky a máme 30 členů. Tak my se teďka podíváme na fotografie. Poprosím režii, aby nám to tam dala. Teď vidíme fotografii z inscenace Ptačí klec. Mm-hmm. Tam se vlastně psal i ten scénář podle toho filmu. No jo, to jsem upravoval přímo podle toho filmu, protože ta divadelní předloha mě se až tak nelíbila, mně se víc líbil, jak to udělali ty Američani, no. Tak jsem to tam ještě trošku jako poupravil. No. Tahle ta práce na textu pro člověka, který není studovaný a třeba to zkouší poprvé, jak hodně jsi se s tím trápil nebo netrápil? Já už ani nevím. Asi moc ne, no. Ne. Tak ty úpravy tam zase nejsou nějak jako daleko sáhlý. Jdeme dál, což je vlastně titul Kdo je tady ředitel? Mm-hmm. To je od Trýra, ano, pokud ano, se nemýlím. Ano, což je velice specifický humor a velice odvážný. Jak to tenkrát přijali v Police takovouhle inscenaci? Přijali to bezvadně. Musím říct, že nám jde politický publiku opravdu na ruku. Skutečně máme vždycky vyprodáno a hodně nám fandí poličáci. Jo, vzali to bezvadně. Určitě. Tak ona to je, ten původní film od toho Larse von Triera, tam trošku jako bych řekl, jako zabíjí ten humor. On to má úžasnou jako myšlenku, úžasný nápad a on to dává skutečně do takový ty pochmurný korporátní atmosféry. Pak samozřejmě to dělalo divadlo pod Palmovkou, ale tam z toho udělal vlastně Michal Dlouho jako one man show. Švandovo divadlo. Švandovo divadlo, jo. Švandovo divadlo a tak tam exceluje Michal Dlouho, ale řekl bych, že jako vlastně na sebe strhuje veškerou pozornost a to mě taky úplně nepřišlo jako košer. No tak jsem si jako něco z toho, z těch... Tam já jsem to viděla třikrát. No, jako jo, bylo to bezvadný, ale říkám, no tak... Tak tady už máme společnou fotografii z hráčů. Aha. Na co jsme zapomněli, když jsme mluvili o té ruské poetice. Ano, no, tak tím jsem dokončil vlastně toho Gogola, že jo, to je taková ta... Moje gogolovská trilogie, to znamená, že jsem dělal revizora, dělal jsem námluvy, ne, ženitbu, no a pak vlastně před těma třema rokama hráče. No, hráči jsou velká příležitost, hlavně pro to pánské osazení. Mě na téhle inscenaci, kterou jsem viděla, zaujalo i hodně to výtvarné pojetí. Mm-hmm. To si děláš sám? Tohleto, tu scénu dělal politický rodák Jarda Soumaru, to je malíř a zároveň učí v Lidušce výtvarnou výchovu, takže to je jeho práce. No.
Tak tohle máme také z hráčů. Ano. A tohle to už je vlastně aktuální inscenace, kterou máte v současné době na repertoáru, mm-hmm. což jsou Světáci. Ano. Co tě lákalo na Světácích, že si po nich sáhnul? No já se přiznám, že mě tam jako lákal potenciální komerční úspěch. Já říkám, že to je taková modlitba nebo úlitba komerčním bohům. My jsme vlastně před 2 lety se zaregistrovali a fungujeme jako spolek, to znamená, že máme i vlastní jako hospodaření. No a tak já jsem potřeboval jako na ten začátek dát titul, který přiláká lidi. No a to jsem věděl, že ty Světáci jako určitě přilákají. Je to samozřejmě můj oblíbený film. Sešla se tam plejáda těch nejlepších herců tenkrát, takže je to opravdu úžasná záležitost. No tak jsem potom sáhnul, no, a docela to vyšlo, jako musím říct, že ten úspěch jako komerční byl, no, že fakt jako jsme tu kasu naplnili. My když jsme vlastně viděli na začátku ten sestřih těch ukázek, tak jsme viděli, že jste tam naplnili i tu hudební složku. Jak dobře ti zpívá soubor? No, mě tam zpívají dobře ženský, určitě Květa, Vídeň máte shodou okolností moje sestřenice, Věra Křičková výborně zpívá, ale i vlastně Stáňa Holečková, takže všechny tři ty ženy dobře zpívají a z klapu určitě Jirka Trnovský, protože to je i muzikant taky, no, takže ano, v nich je ten potenciál určitě. Děkovačka, Květinka, pan režisér, takže to je asi z premiéry? Jo, to je z premiéry, z Polický, ano. Jak prožíváš premiéry? Hrozně, úplně strašně. No je tak kde jsi, seš v hledišti, no, seš chodím v zákulisí, tam a chodím všude a prostě, tak to znáš, ne, teď je to strašný, prostě máš zodpovědnost za všechny. Já jsem většinou ve zvukovce, já se to teď většinou ještě svítím a zvučím. Takže. A teď jako ještě já se snažím, legrace, že já se snažím jako podporovat, že to nechci vypadat jako nervózně a samozřejmě to ještě víc zážu. Ne, tak no hrozný, vždycky než to vypukne, tak bych se viděl, víš kde. No a pak to opadne, samozřejmě se otevře. No tak samozřejmě, že se to nepovede, tak je to tvoje chyba. Když ano, to povede, tak ano, se to udělali herci ano, sami. Ano, přesně tak. Tak, teď se vlastně díváme na úplně mladé lidi, to je variace na Tygra, Tracyho Tygr, což je vlastně text, který se upravil podle známé knížky. Kde jsi vzal tuhletu neuvěřitelnou partu mladých nadšených lidí? Oni vlastně chtěli něco dělat, měli do toho hrozný zápal, tak oslovili Ivanku a vybrali si Cimrmana, jako hru od Cimrmana. A Ivana mě říká, prosím tě, já nevím, co s ním, a pojď se na to podívat a pojď se na ně podívat a pojď mě s tím nějak pomoct. No tak já jsem tam přišel a říkám, tak nedělejte tuhle, přeci to je pro starý, proč byste dělali Cimrmana, tak pojďte dělat něco jiného. A oni nevěděli, co. Já jsem už kdysi chtěl dělat právě toho Tracyho Tygra ještě s dospělýma. A tak mě to napadlo, říkám, a tak já vám dám přečíst Tracyho Tygra, když se vám to bude líbit, tak to uděláme. A jim se to líbilo. No a mě hrozně nadchly ty děcka, ty mladáci, protože z nich čiší úplně ta mladistvá energie a oni jsou ještě takový ryzy, jako neotřískaný tím. A to jsou gympláci? To jsou většinou gympláci, no, nebo i z jiných středních škol tam jsou. Ale ta práce s těmihle v uvozovkách jako puberťáky nebo mládeži je určitě úplně jiná. Takže na co jsi tam narazil a co ti to naopak jako přineslo? Mě to až tak, no je jiná, ale nenarazil jsem tam na nic jako negativního. Určitě, jak říkám, obrovský plus těma mladejma je, jak do toho jdou prostě s takovou tou vervou, ještě nejsou ničím zatížený, fakt jde z nich ta energie, to je úžasný. Uměj text, to je bezvaný. Protože ty dosti většinou mají problémy s textem, to si budeme povídat, že jo. Ale jinak já mám jako kliku asi na ten soubor, protože i ty dospělí jsou jako strašně kreativní a jsou fajn, jako, takže já nemůžu říct, že v tom vidím nějaký diametrální rozdíl. No, tady člověk ty mladý musel trošku krotit, že jo, tak oni jsou takový jako neposedný a tak to, jak už je člověk starší, tak už opřed se musel okřikat, ale jinak to bylo fajn, hrozně fajn, mě omladilo o spoustu let s nima. Kolik máte tak přibližně repríz za sebou s Tygrem? Tak to nevím, ale tak 10, dejme tomu do 10. Tak a chystáte? No teď ne, ale jako... Já myslím, že už to bude, že už to je pase, protože toho Tygra už jsme začali dělat někde v roce 2019, začátkem,
A vlastně ty mladáci, oni teďka maturujou. Oni teďka maturujou a půjdou na vejšky, takže si myslím, že tam už to bude dost jako problém s nimi něco udělat. Tak pokud nás teď sledujete, tak my jsme tady připraveni na chatu, na vaše dotazy a otázky, takže určitě to sledujeme. Můžete se přímo ptát politického principála Jardy Součka. Teď jsme probrali úplně tu nejmladší odnož. Mm-hmm. Já si myslím, že to velice důležité si vychovávat ty mladé. Já si pamatuju, jednou u nás v divadle jsme takhle seděli kolegyně v mém věku a shodli jsme se, že hold už ty princezny hrát nemůžeme. Určitě že se musíme pohlédnout po těch mladších. Takže to je určitě důležité. Tak úplně do té historie. Mm-hmm. 200 let souboru divadelního v Polici nad Metují. To je úžasná kontinuita. Ani druhá světová válka to vlastně nezastavila. Je to tak, no. Je to skutečně tak, že první zmínka o Polickém ochotnickém divadle bylo v roce 1820. A to se hrálo v zájezdním hostinci u Černého koně. A tenkrát hráli hru Hrabě Beňovský. A ten zájezdní hostinec, to je vlastně současný koloniál Renata na náměstí v Polici a shodou okolností majitelka toho koloniálu hraje ve Světácích. Tak je to takový hezký jako za zakončení. No. Takže skutečně ta historie Polického ochotnického divadla je strašně dlouhá a silná a vlastně v roce 1877 oficiálně vzniknul divadelní spolek Kolár, protože tenkrát CK mocnářství jako uzákonilo, nebo jak bych to řekl, úředně potvrdilo stanovy prostě toho spolku. Takže 1877 vznikl oficiálně spolek Kolár. Ono to vždycky funguje v nějaký sinusoidá, že tady jsou silné roky, tady jsou slabé roky. Hrozil někdy zánik tomu souboru? Tak to nevím, ale vím, že byla docela jako v těch 80. přelom 80. 90. let, tam opravdu bylo období, že několik let se nic nedělalo. Ten soubor vůbec nefungoval. No, tak takových 80 roků to tam takhle jako pauzírovalo. No a potom jste to vlastně nakopli. Vlastně se dá říct, že od roku 1993 jsi se tam postavil trošku do toho čela. Ano. Rozhýbal si to vlastně za velké podpory Ivany Richterové. Ano. A začalo to nějakým způsobem fungovat a udělali jste spoustu práce. A ty už jsi říkal, že v roce 2017 jste se rozhodli, že se postavíte na vlastní nohy. Ano. Osamostatníte se. Ano. Ono všechno má svoje plus a mínus, takže co rozhodlo o tom, že skutečně založíte spolek? Tak určitě taková větší to autonomie, aby skutečně to měl člověk pod kontrolou a nemusel jako si říkat, my jsme spadali pod město, neměli jsme vůbec žádný problém, to nemůžu říct, no ale prostě musíte si furt o něco říkat a furt něco obhajovat a já chci dělat tohle a potřebujeme ještě tohle a to, tak je to takový jako nepříjemný, mě už to přestalo bavit, no, tak jsem si říkal, já už opravdu chci, aby to autonomii jsme měli a tak jsme v tom roce, v únoru 2018 jsme vlastně oficiálně vznikli jako spolek. No tak to je obrovský plus samozřejmě, jste svobodný a na druhou stranu to mínus. Je to závazek. Je to závazek, no a na druhou stranu musíte se uživit, jedete už sami na sebe, už prostě nespadáte pod účetnictví města, takže skutečně ty finance si musíte hlídat a musíte si jako získat a tak v tom to je určitě obtížnější, ale já to nelituju a je to dobře, že jsme to udělali. Tak já se teď pokusím tam skočit a pustit jednu reportáž. Amatérského divadla v Česku. Když vy se teď můžete podívat na jeho iluzi představení Světáci a to v podání souboru z Police nad Metují. Letošní ročník je mimořádný třeba tím, že už je 90. v historii přehlídky a kvůli epidemii COVID-19 se musela měnit také jeho program. Do příští soboty nabídne ale i tak řadu představení, koncertů anebo třeba výstavu právě o 90 letech festivalu. Tak jsme se ve vysílání České televize dozvěděli, jaké jste měli velké plány oslavit 200 let. Ano. A kromě toho Polické divadelní hry, tam mají také obrovskou tradici. Co je to za festival? Polické divadelní hry vznikly také v roce 1940.
A vlastně trvají nepřetržitě, kromě roku 1945, to ještě byla nějak jako válka, ještě nebyla ukončená, no a vlastně v loni, to zase jako ukončil covid. Je to, vymyslel si to spolek Kolár, takový prvotní účel bylo získání peněz samozřejmě do kasy spolkový, no ale od té doby to vlastně funguje každý rok a je to teda nesoutěžní přehlídka, vždycky se tam zvou soubory z toho nejbližšího okolí nebo prostě z těch nejbližších okresů, z těch takových spřátelených souborů. A poslední roky je to i doplněno vždycky o nějaké profesionální divadlo. No. Takže a právě v loni jsme to chtěli spojit, ty politické divadelní hry s oslavou 200 let politického východního divadla. No a nic. A covid zasáh a nic není. Co všechno jste měli v plánu, kdyby covid nebyl? Měli jsme toho v plánu hodně. Měli jsme naplánovanou výstavu vlastně historických fotografií a dokumentů o Ochotnickém divadle Polickým, spojenou s vernisáží. Měli jsme připravený takový jako komponovaný večer slavnostní, kde jsme chtěli předvíst nové jednoaktovky, kterých jsem chtěl začít zkoušet a tam už právě jsem chtěl propojit ty dospělí s těma mladákama. Měla tam být nějaký zdravice od různých jako osobností a chtěli jsme tam udělat i rozhovor právě s Ivankou Richterovou, která je opravdu pamětnice a tak dále a tak dále. No a chtěli jsme vydat almanách a tak a všechno šlo. Teď Jarda posmutněl. Já musím říct, že Jarda Souček je neuvěřitelný optimista, protože to vlastně můj kolega z práce, tak když začal covid, tak on vždycky říkal, a to za 14 dní pomine a za měsíc to bude dobrý a tohle už bude v pořádku a tak po roce pořád ještě ti zbývá ten optimismus. On to není asi, on to je takový jako hraný optimismus. Já bych asi nějak zešílel, kdybych si to jako nějak vnitřně takhle nastavil, ale je fakt, že už to asi vrtá větší, nechci být zprostý, ale je to hrozný, no. Asi už to nevím, no. Asi to vypadá, že ani v tom dubnu nezačneme a tak já už asi ten optimismus i ten hraný ztrácím. Já teď navážu, protože jsme vlastně v galerii Václava Havla a za námi je úplně čerstvý nový obraz Lukáše Bezvody, jak je napsáno 2021. Vážení přátelé, jmenuje se Úsměvy lockdownu. A teď vím, že je tam smutek, naštvání a zoufalost. Takže podívejte se na to. To jsou asi emoce, které všichni tak napříč společností teď nějakým způsobem sdílíme, ale ten optimismus, jak říkáš ty, je, jak žijí ta nezbláznit se, že? To je určitě důležitá věc. My se teďka ještě vrátíme trochu do té minulosti, o tom covidu ještě budeme mluvit, nebudeme mu dávat zase až takový prostor. A to je otázka, kterou mám pro všechny soubory. A teď ještě se podíváme na chat. Co pro tebe, Jardo, ale i pro soubor, znamenalo zahajovat Jiráskou Hronov? Byla to alespoň nějaká náplast za ty vaše oslavy? No, to bylo, my jsme byli za to strašně rádi. Určitě to určitá náplast, jako může se to tak brát. A bylo to strašně fajn. Jako musím říct, že i se to docela vyvedlo, to představení, i když my jsme tam byli hodně jako v úzkých, protože těsně předtím nebo vlastně nemohl vystoupit jeden z těch představitelů, tak na poslední chvíli tam zaskakoval kolega, tak to bylo takový trošku vypjatý, ale jinak se to povedlo a diváci byli fajn a my jsme pak jako ten předvečer vlastně tu vlajku vyvěšovali a jo, hrozně si to oceníme, určitě. K tomu se ještě vrátíme, k těm národním přehlídkám a to, co jsem chtěla říct, jezdíte rádi na přehlídky? Jo i ne. Jezdíme tam, jo, znamená, že tam jezdíme rádi, protože se tam jako setkáváme, že jo, s těma ostatníma souborama, s těma kolegama, je to vždycky hrozně fajn a hlavně na jednom místě vidíte ty díla těch spřátelených souborů, tak za tohle to je hrozně fajn. A někdy to je blbý, a to je jako vždycky otázka ty poroty, že někdy prostě je strašně důležitá funkce ty poroty, prostě někdy se stává to, že úplně vemou chuť těm lidem jako dál pokračovat, někdy jsou hrozně jako přísný a neberou v potaz, že jsme opravdu ochotníci, amatéři, tak pak
pak to vždycky má takový devastující účinek, ale neštěstí to brzo pomíne. No ale znáte to všichni, že? Tak je to určitě jako těžké, že zvláště když jsme si zvykli, že když na nás chodí doma naše domácí Jasně. publikum, jsou to naši kamarádi známí, tak nám vždycky zatleskají, řeknou, že to fajn, že to hezké. Ono přijet s tím představením do jiného prostředí, a teďka nemyslím jenom na soutěžní přehlídku, je asi vždycky velká jako zkouška otestovat si, to jak to funguje vlastně jinde. Ale v každém případě to je strašně potřeba. I ty rozborové semináře jsou ku prospěchu věci. A jak říkám, především ty lidi se tam potkají, vidějí na jednom place, na jednom místě, v jednom víkendu vidějí představení všech těch svých zpřátelených souborů, tak je to hrozně dobrý. No. A pak i to posuzování asi je v pořádku, nebo že se pak jako je možnost někam jít jako nahoru, jakýsi to soutěžení asi tomu taky pomáhá, protože jsou jedinci, kteří jsou soutěživí. Takže i to je asi dobře. No. No, protože jsem vlastně jako také režisér, tak jsem zažila spoustu přehlídek, někde jsem byla chválena a někdy se i na mě křičelo. Takže jaký ty máš filtr, když slyšíš ty připomínky, když si řekneš jako ano, tohle to beru a řeknu si ne, tohle to neberu. Jak to vlastně v tu chvíli, když vždycky říkáme, jako, že přijde kartáč a čočka, no. Jak to prožíváš ten okamžik? Blbě, já jsem samozřejmě emocí nabitej člověk, takže emocema, takže špatně. Někdy to přijímám v pohodě, protože jsem si vědomý jako v těch omezení, které v té hře jsou, a jsem si to vědomý nějakých svých chyb, takže pak je to v pořádku. Ale někdy, když člověk si říká, jako si říká, a teď je to dobrý, jako si myslím, že tady zrovna jsem to udělal dobře a rozstupuje to někdo, tak to člověk nelíbě nese, no. Nemám žádný filtr, hrozně to nesu. Jsem jako nasraný, ale pak se vždycky oklepu a dobrý. Za tři dny to vidíš jak? Za tři dny dobrý už, no. Za tři dny už dobrý. Je nějaká přehlídka, na kterou rádi jezdíte, třeba Miletínské divadelní hra, nebo co je taková vaše stěžení přehlídka z těch soutěžních? My jsme dřív jezdili do Kostelce hodně, pak vlastně Naděja Gregarová se zmínila o Miletínu a tak slovo dalo slovo a začali jsme jezdit do toho Miletína. Musím říct, že ten Miletín jako vyrost, opravdu, teď ta poslední přehlídka byla úžasná, pomohlo to posunutí termínu na ten červen, už tam je i to zázemí, jo, tak ten Miletín, musím říct, že v loni byl strašně fajn. Jste si to užili. Jo. Tak my už jsme tady vlastně mluvili o těch národních přehlídkách, takže já poprosím další fotografii, která je z Vysokého nad Jizerou, což je v celostátní kolo právě těch vesnických souborů. Aha. Jezdíte tam rádi? Jo, jezdíme tam rádi, tam se nám hraje dobře. My jsme tam vlastně byli s Ptačí klecí a byli jsme tam s, kdo je tady ředitel. Mhm. Tak a teďka už jsme o tom, o čem jsme mluvili, o tom loňském zahájení Jiráskova Hronova, kde vlastně se vám dostalo té cti. Ano. Nám se vlastně, teď když na to vzpomínám, dostalo po druhý už téhle cti, protože my jsme tam předvečer Jiráskova Hronova hráli v roce 1996 a to jsme dělali Hrátky s čertem. Mm-hmm. A taky jsme tam zahajovali a taky jsme vlastně tam zapalovali oheň. Takže pro nás už to nebyla to teda úplná premiéra, bylo to po druhý. Tak a tady vlastně i vidíme, že to natáčí kdo si s kamerou. Vy jste se vlastně dostali i do nějakého dokumentu České televize. Ano. Se tam natáčel přímo na Jiráskově Hronově ten dokument a i jsme tam, máme tam nějaký záběry ze Světáku. I tam byl se mnou rozhovor takový nějaký kratičkej. To je úžasný, že jo, že člověk je takhle mediálně známý na 5 sekund. No, a pak jsou soubory, které se žijí svým vlastním životem, mají své diváky, své publikum, jsou hodně uzavření do sebe. A někdo zase se snaží sledovat, co se děje na té amatérské scéně, jezdí a dívá se jako divák. Tak do jaké sorty lidí patříš ty? No tak určitě do ty druhé. Já se snažím jako opravdu vidět co nejvíc z toho amatérského divadla. A už to taky leta. Tak já jsem, protože máme Hronov, co by kamenem dohodil, tak já jsem byl skoro na každém Jiráskově Hronově. Když jsem se tam zúčastňoval těch seminářů, třeba vzpomínám na seminář Františka Štěpánka, to byl režisér tenkrát divadla na Vinohradech, tak tam jsem vlastně dostal takový režijní základy. To bylo hrozně fajn.
tenkrát tam působila právě Ivanka Richterová, přímo jako v organizačním výboru Jiráskova Hronova. Takže já určitě patřím do ty druhé sorty, že se snažím jako sledovat, co dělají ostatní, a baví mě to, no, objíždět. Kde jsi vlastně tady načerpal třeba, když to tak řeknu, to rožení, vzdělání, něco samozřejmě člověk získává, zkušenost má, ale kdo z těch lidí, teď už jsi zmínil jedno jméno, ti hodně předal a posunul tě v té práci? Tak určitě ta Ivana Richterová. Ivanka vlastně je absolventkou Lidové konzervatoře. K tomu se dostaneme. Ano, kde třeba byla i se Sašou Gregarem a s dalšími. A ona režírovala, takže Ivanka jednoznačně je člověk, od kterého já jsem nejvíc čerpala, která mě jako nejvíc naučila o tom divadle. Když se díváš na amatérské a profesionální divadlo, myslíš si, že je potřeba to rozlišovat, a nebo máš naopak rád, jako když se ty rozdíly setřou? Asi, já myslím, no tak rozlišovat, tak ono je to jasně daný, tak amatérský a profesionální, tak profesionální znamená, že se tím jako živí, no, tak to je asi ta definice, no a myslím si, že kolikrát amatérský divadlo je daleko jako invenčnější a kreativnější než to profesionální. A nebo má třeba tu energii. Ostatně no, o tom tak. V minulém antré mluvil Josef Láska, držitel Thálie do 33 let. Tak posloucháte antré Volného sdružení východočeských divadelníků. Dejte nám odběr, dejte nám like a také zvoneček, abyste o nic nepřišli. Jaroslav Souček, kromě toho, že je také vůči osobností DS Kolár Police nad Metují, tak... Jak je to dlouho, co jsi nastoupil do Impulzu? 2 roky. Tak před 2 lety v Impulzu Hradec Králové Centrum podpory uměleckých aktivit dostala na svá bedra vzdělávání. A to nejen to divadelní, ale umělecké vzdělávání obecně. Co se za ty 2 roky, myslíš, povedlo? Tak já myslím, že se povedlo dost věcí. Určitě bych třeba zmínil víkend divadelního vzdělávání, kdy jsme vlastně souběžně měli seminář scénografie vyššího svícení přímo v divadle Drák s Kamilem Bělohlávkem, a vedle toho byl seminář praktické nebo divadelní produkce, základu divadelní produkce, to dělala Tereza Sochová s Michalem Zahálkou, a tyhle 2 party jsme pak propojili, a dokonce pak ty producenti se šli podívat na takový ty závěrečný pokusy, co dělali ty scénografové s Kamilem, tak to bylo v divadle Drak, tam jsme měli veškerý to zázemí divadla Drak a techniku, tak to bych určitě zmínil, to byla bezvadná akce, to bych rád zopakoval. No, potom se třeba povedl herecký workshop s Davidem Novotným, tam jsem využil trošku osobní známosti s Davidem a vyloženě jsem ho ukecal, a bylo to nakonec moc fajn. Kdy David se tam věnoval vlastně rozboru textu, kdy ukázal vlastně, jak on sám pracuje s textem, jak hloubá on na tou roli, to bylo úžasný. No a pak jsme měli základy praktické dramaturgie s Tomášem Jarkovským, s Evičkou Spoustou jsme měli několik seminářů hlasové výchovy, hlasové techniky. No a určitě bych zmínil základy činoherní režie a základy činoherního herectví. To první je lektor Aleš Bergman a u toho herectví je lektor Lukáš Rieger. A myslím si, že to byly hrozně fajn akce. Byly to vlastně takový prequely, bych řekl, pro Hradeckou divadelní konzervatoř, kterou v podstatě už máme vymyšlenou, už dokonce jsou přihlášeny lidi, a v listopadu 2020 už jsme měli začínat, ale covid všechno zarazil, takže teď to nuceně spí, ale já doufám, že to brzo se spustí. Jednám o tom teďka s Alešem Bergmanem, a dneska zrovna aktuálně jsem s ním mluvil, tak říkal, že zkusí něco vymyslet, že bychom aspoň třeba nějaký to první setkání mohli mít online a vymyslet nějaký program pro ten online. Tak to si myslím, ty konzervatoři jsou vlastně navazující, protože ano. Vlastně Impuls Hradec Králové, ještě když to bylo vlastně středisko, krajský kulturní středisko, tak tyhle ty lidové konzervatoře ano. Tam probíhaly. Absolventem je třeba Petr Kracík, to je taková zajímavost. Ano. Mluvili jsme o Ivaně Richterové, ano. Mluvili jsme o Sašovi Gregarovi, ano. Pan profesor Císař tam vyučoval, ten to vedl. A to by se vlastně podařilo to vzkřísit, a v momentě, kdy se to mělo ano. Celé rozjet, ano. Ano. Tak bohužel. Já mám teďka takové řečení, že covid do toho hodil vidle. Ano.
Tak, a teď se čeká na ten start. Když se tedy vypsalo, že bude obnovená konzervatoř, což si řekneme, že je to dvouletá konzervatoř, ano. Máme obory režie a herectví. Byl zájem? Byl. Překvapilo mě to, na herectví máme přihlášeno 19 lidí. A to je stop stav, víc už to nejde. To nejde a na režii 9 lidí. Což takže, je vlastně ideální. Takže úžasný, jako opravdu zájem obrovský. My bychom vlastně měli říct, že vlastně ty konzervatoře se vzájemně i propojí, ano, ve svém finále. Ano, je to tak, že vlastně jak herecká, tak režijní nejdřív budou mít čtyři svoje individuální víkendové semináře a pak ten pátý se propojí a jdou herce a už budou dělat samostatnou práci, budou pracovat na vybraném textu už s těma hercima a vlastně absolvování té konzervatoře znamená, že se cvičí s nimi ten určitý úsek té vybrané hry, takže to bude takový vrchol té konzervatoře. Hnedka je tady navazující otázka, jak se dá na takové semináře přihlásit, může tam i úplný laik? Ano, může. Ano. Ano, může. Tak přihlásit se určitě můžete na stránkách Impulzu. Ano, stačí třeba mě kontaktovat na e-mail vzdělávání@impulzhq.cz. A začínáme vlastně od nuly, takže je to, ano, i pro úplné, ano, lajky. Tahle ta doba je velice zvláštní. Ty jsi měl nějaký plán, pak přišel covid, což nás určitě všechny jako zamrazilo, že jsme chvíli jako čekali, co bude, nebude. Teď už asi víme, že nemůžeme na nic čekat. Mm-hmm. Takže nějaké to vzdělávání se přesunulo zcela logicky do toho online prostoru. Ano. Co se podařilo do toho online prostoru už dát? Tak, my jsme začali, ten online jsme si vyzkoušeli už v loni v listopadu online kurzem autorského práva. To dělal Vašek Horonický. A byl to obrovský zájem, tam se přihlásilo 90 lidí, někde přes 80 jich pak sledovalo ten online stream autorského práva, on byl rozdělený na dva dny. Tak, pak jsme pokračovali teďka nedávno dokonce online dílnou o přednesu a recitaci s Emou Zámečníkovou. A byl taky o to obrovský zájem, přihlásilo se přes 30 lidí, takže jsme to vlastně museli pak rozdělit na dvě party, někde po 15 lidech. A Ema skutečně to udělala online u nás v takovým provizorním studiu a bylo to bezvadné, lidi to kvitovali a byli jsme překvapeni, jakou to mělo odezvu. Takže to byla online dílna o přednesu. A tady bych možná upřesnila, že zatímco to autorské právo bylo tím klasickým způsobem, že někdo vykládá, my posloucháme, takže vlastně s Emou Zámečníkou už to bylo skutečně, ano, jako velice interaktivní, ano, a kontaktní. Ano. Dělali jsme to přes aplikaci Zoom, takže to je opravdu aplikace, která umožňuje takovou tu interaktivitu, takže tam měli možnost třeba hlasování a takových práce v menších skupinkách. Takže opravdu se to osvědčilo. Teďka jedeme, nebo jsme už absolvovali první běh, taky online kurz marketingu. Online marketingu v kultuře a nezisku. To mělo obrovský ohlas a hlavně spoustu zájemců to bylo. To vede lektorka Natálie Kratochvíle, která s tím má velké zkušenosti a marketingový specialista. A už taky máme rozjetý z oboru fotografie online kurzy, základy úprav fotografii v Photoshopu, to jedeme taky online. Takže jo, reagujeme na to a nic jiného nám nezbývá, no. Už aby ten covid povinul. Ano. Naživo je naživo. Souhlas. Sledujete Antré, což je pořad, který pro vás vysílá Volné sdružení východočeských divadelníků, a abychom to zakončili trochu poutavě a bulvárně. Mm-hmm. Já jsem si toto téma nazvala Kdo je Jarda? A využiju další fotografie. Tak tady vlastně tě vidíme v zákulisí. Už jsme se bavili o nějaké trémě, kterou prožíváš a tak. Jaké to je tady jako pobíhat v tom zákulisí? Dáváš před ostatními najevo, že tu trému máš, anebo si to prožíváš jenom vnitřně? Snažím se vnitřně, nedávám to, tak jsem přeci nejžel, nemůžu jim to dávat najevo, že jo? A oni to pak říkají, to stejně na mě vidějí. Tak, už jsme mluvili o Davidu Novotném. Aha. Odkud se vlastně znáte? My jsme se seznámili, to je právě fotka z knižního veletrhu v Praze.
A on tam vystupoval a pak nějak náhodou, já jsem ještě se svým kamarádem, který shodou okolností se jmenuje taky David, tak jsme ho tam oslovili a on se s náma začal vybavovat a nám to připadlo, jako když se s ním známe jako spoustu let. No a ten můj kamarád David, který žije v Německu, tak ten s ním jako opravdu začal udržovat poměrně čilej kontakt a jako opravdu, kdyby se znali od dětství. A já taky. Už. Je hrozně fajn. Tak a teďka Jarda cestovatel. No jo, no jasně. To je fotka z New Yorku, kde jsem byl, je to asi dva, tři roky. A už se tam nepodíváš jen tak. To doufám, že jo, a mně se ten New York strašně líbil. A musím říct, že já jsem tam byl dokonce na Broadway a byl jsem na představení muzikálu Chicago. Mm-hmm. A bylo to teda něco úžasného, je to úplně jiná liga, než jsme kdy viděli. Tak tady to jsme to v Evropě, Londýn, no? To je Londýn, což je i vlastně tvoje profilová fotka na Facebooku, takže... Možná jsem mi tam dal, že to zakrývá trošku to břicho, no. Tak. Kamery jsou, myslím, teďka milosrdně nastavené. No a Jarda konečně v Hollywoodu. Ne, tohle je fejková fotka samozřejmě. To je někde Lagory Garda, tam je nějaký takovej Fantasialand, to tam si můžete před takovouhle tapetu sednout. Tak to jsem se tam vyfotil, jako když se tam nedostanu. Aspoň... No a samozřejmě jsme chtěli na závěr říct, že Jarda Souček je také kamarádem a producentem bývalé ABBY. To je další fejková fotka. Jakou máš rád muziku? No já právě jako ABBU zrovna moc rád nemám, protože jsi rocker, ne? Já jsem rocker a mám rád jako tvrdší muziku a mám rád Pink Floyd, tady Davida Bowieho a Iron Maiden a takovýhle kapely je Black Sabbath, takže tu ABBU já zrovna moc neposlouchám. No a když už jsme na závěr, vždycky u toho soukromí, ti, kteří vydrželi 45 minut, dostanou trošičku toho soukromí nakonec. Co manželka a divadlo? No my jsme se s manželkou dotáhla kamarádka do divadla, když jsem dělal Hrátky s čertem. A já jsem jí dal němou roli čertice. No a pak nějak jsme se tam zčuchli na tom, u těch Hrátek s čertem a vlastně už jako nějak u mě zůstala, jsme se vzali, měli jsme dítě a ona už si od té doby nezahrála, pak dělala která nápovědu. Takže takhle končí ženy režiséru. A co syn a divadlo? No syn vůbec, on není jako já, určitě není takový jako extrovert bych řekl, takže ne, zatím ne. Divadlo ne. Pomáhal mě vybírá muziku, který jsou Tigroj, to jo. A jako divák? Má to rád jako divák, jo, nebo jako, taky ne? Jo, já myslím, že jo, že chodí do divadla, ale ne, myslím si, že tohle cestou on se vůbec nedá. A kolik mu je vlastně, let 18? Teďka maturuje, 19. No. A jsi trapnej? Ani ne, on je docela jako milosrdnej, musím říct ke mně, je jako dobrý parťák to je. Jardo, 45 minut je dávno za námi. No vydá. To je fofr. Mm-hmm. Já jsem vlastně ani neřekla, že jsi také členem Rady volného sdružení východočeských divadelníků, protože jsi takový aktivní typ, tak vlastně aktivně se podílíš i na tom. A když už jsme u toho, tak naším dalším hostem za týden bude místopředsedkyně volného sdružení východočeských divadelníků Lenka Janešová, ale kvůli té funkci tady nebude, to v žádném případě. Ona umí už pracovat se studenty gymnázia v Ústí nad Orlicí, je také organizátorkou a vůbec zakladatelkou Orlické masky, což je krajská postupová přehlídka činoherního divadla a hudebního pro Pardubický kraj a je také spjatá s tamnějším velkým ochotnickým souborem Vicena, takže určitě bude ten prostor a těch možností o tom si popovídat a myslím si, že to kolega Josef Jan Kopecký za těch 45 minut zase nestihne. Sledovali jste Antré, dejte nám odběr, dejte nám like, dejte nám zvoneček, budeme rádi a každý čtvrtek od 18 hodin na kanálu YouTube budeme se těšit. Díky za návštěvu a uvidíme se asi zítra v práci. Dobře, děkuju a mějte se krásně.